Přátelé, děkuju mockrát za nečekané přivítání. Jako, opravdu krásný potlesk, jako byste to trénovali. Tak, děkuju mockrát, že jste přišli, opravdu vážím si toho. Přátelé, já vás vítám v kinosále v Panské. Samozřejmě vítám i diváky, kteří nás momentálně sledují ze záznamu. Je tady nový školní rok, dovolu si říct i nová sezóna tohoto pořadu, i když ta předešla měla jenom jeden díl a tím to i končilo. Ale tak věřím, že teď vkročíme tou správnou nohou do nového roku, jak samozřejmě vlastně v osobním životě, tak i v tomhletom, řekl bych, profesionálním. Bych to trošku pozvedl. Přátelé, já to nebudu prodlužovat, protože nejsme tady proto, abych vám tady něco vyprávěl, že jo? A za malý moment pozvu sem našeho dnešního hosta. Jenom připomenu v krátkosti nějaké projekty, na kterých se náš host podílel. Tak například velmi úspěšný film, divácky úspěšný film Ženy v běhu. Nebo teď v poslední řadě si pamatuju, že byli v kinech. Byl film, já jsem se to zamotal. To se střihnete, v pohodě. Jo, ale byl film v kinech. V létě ti povím, jak se mám, nebo seriály Proč bychom se netopili, Vinaři, Hvězdy nad hlavou. Taky v divadelním prostředí náš host velmi no, nezní to dobře, vidíte. Náš host působí. To tam necháme, vidíte, to jedno. Ale na všechno se zeptáme samozřejmě našeho dnešního hosta, kterým je herečka, moderátorka Tereza Kosková. Dobrý den, hezké odpoledne. Dobrý den. Tak, posaďte se u nás. Doufám, že jsem udělala technicky ještě dobře ten port, protože on mi koukal mi jinam. Koukal mi někam za mě. Tak když tak řekněte, kdyby to bylo nějak zvukaři, tady jste ta škola od toho, že jo? Tak mi řekněte, jestli to mám dobře, když tak bych to předělala, ať to třeba neškrčí nebo neřve. Tak to byla technická, teď už hezké odpoledne ještě jednou. Já jsem zapomněl zmínit ještě jednu věc při tom úvodu. A to je... Že mi dáte kafe. Jo, ne, kafe. To Soda Stream. To aha, já myslela, že to je na kafe, pardon. Ne, je to náš hezký nový sponzor. Jsem ho hned urazila. Ne, já mu tímto děkuju opravdu, protože je velmi potřebný pro chod tohoto pořadu. Bez něj byste vlastně ani nevěděli, že dneska něco je. Jo? Nebudu to víc rozevírat. Když tak já taky pohledím za to, že jsem mu řekla, že je na kafe a on je na soudu. Ale je hezký, že jo? Je moc hezký, krásný. Když tak perlivou, neperlivou? Neperlivou, no. Takže vůbec nevadí. Takže a to kafe, když tak. Já to tak. Ne, si mám legraci, ne. Tak je to dobrý, děkuju. Já si. Neperlivou, kdo by se s tím dělal, že jo? To vám asi úplně nepomohla. Nezačneme ještě jednou. Ne, a já řeknu, vy máte ale krásný Soda Stream. Podívejte na náš sponzor. To je co? Že je krásný. Ale myslím, že o žádný věci se tak dlouho nemluvilo jako o týdle, takže já myslím, že to je super reklama. Jako. Ne, pojďme se teď bavit o vás. Nejsme tady kulturní. Ne? Ale klidně můžem. To o nás taky na co vypoví. Ne, půjdeme k vám. Dobře. Já jsem si pročítal, jsem se tady vohl ještě hezky, jsem si pročítal o vás nějaké věci. A co mě překvapilo, bylo, že vy jste stepovala. No. A to bylo kdy? Dávno, můj milý. To bychom mohli i společně spočítat. Dávno, ale mě docela zajímalo, vždycky mě zajímá na besedách, co si kdo vytáhne vlastně, co se budou lidi ptát. Samozřejmě si předpokládám, doufám, že se smíte taky ptát, když byste chtěli do toho vstupovat, toho vzájemného povídání. A mě vždycky hrozně zajímá, co je zajímá. To totiž hodně taky vypovídá jako o tom vlastně týmu lidí, který mě třeba pozval, nebo té společnosti. A to je vlastně poprvé, co někdo vytáhl step. A mě to samozřejmě strašně těší. Protože to, o čem se tolik často mluví, nebývá až tak velká třeba srdeční záležitost člověka. Na tu někdy ani nepřijdou, nevyhmátnou jí a on by o ní třeba rád řekl.
a nechcete s tím spát, jo? Mně se zrovna na dnešek dokonce zdálo o mém lektorovi stepu. Představte si to. Fakt? Fakt se mi dneska o něm zdálo. Něco jsme někde byli, možná stepovali. V tom snu už nevím. A to se musíme vrátit k mým začátkům stepu do nějakého, možná i skoro roku třeba 86. Máme tu nějaký takový ročník. Jaký vy jste ročníky vlastně? Co můžete být za ročník? No. Starší má 90 něco, že jo? 2000 něco. Na 2000, no takže ještě úplně jako takhle, do pravěku se pojďme jak vrátit. Jak kteří? Ne, dobře, ale asi tady nemáme nic. Prostě pojďme se vrátit úplně do pravěku, do roku 86, kdy tady teda ještě samozřejmě byla totalita, úplně prostě jiný režim, což je podstatné, protože jsem taky nechodili veškeré filmy, když už jsme na filmové škole. Vidíte, vlastně jsme začneme filmem. A já jsem chodila strašně, to mě bylo kolik, já jsem 76, tak mě bylo třeba 10-11 let v tomhle období. Já jsem strašně ráda chodila do kina s mojí maminkou. Každých 14 dní, každou druhou sobotu jsme chodili, na Václaváku bylo strašně kin. Skoro každá druhá budova měla kino, různý malý, velký sály. Teď jsou z toho buď divadla nebo bordely, nevím, co z toho může být. Podle toho, kdo do toho vstoupil. V každém případě už tam je daleko méně těch kin. A pamatuju si, že jsme zase takhle vyrazili, na co půjdeme. Nebylo narváno v těch kinech, takže jsme šli po tom Václaváku a třeba jsme si četli, co kde hrajou. A doteď to vidím, jak jdeme. Maminka říká, hele, Císařův pekař, Pekařův císař, to se ti bude strašně líbit, to je s panem Verche, ježiš, tam je hvězdička, to je do 12 let nepřístupný. Jako do dnes. Chápu hrobové ticho, protože nikdo nechápe, proč. Císařův pekař do 12 let nepřístupný. To vůbec prostě. Nicméně to je moje historie, moje dětství. Já jsem nemohla vidět tuto pohádku, kterou vidíme každou neděli, všechny naše děti. Ještě, protože bylo asi těch 10-11. A mamka, no tak pojďme dál. Sešli jsme a zase vidím krásný plakát. Takovou řadu. A řadu na jevišti osob zezadu s takovým jako štychem nasvícený. Tam bylo anglicky napsáno A Chorus Line. A máma, ježiš, to bych chtěla hrozně vidět já, ale to bude nepřístupný, to je pro velký, no, to je konkurs na muzikál, no jo. V Americe na Broadway, ježiš, za totalitu, to jako úlet, jako to, že máma úplně potom, a já, tak jo, tak na to půjdeme, to je hezký, to je na jevišti. Teď já milovala divadlo, já jsem od 5 let chtěla stát na jevišti, chtěla jsem být herečka, prostě jeviště, abychom si představili herečku jako jeviště, jo, ne. Nešlo mi o to hrát princezny v televizi nebo být ve filmu. Já jsem opravdu chtěla stát na jevišti, takže já nadšená už jenom tím plakátem, už to mě uspokojilo. No tak jo, tak Terinko, tak na to půjdeme, tak uvidíme. Protože to bylo přístupný, paradoxně, jo, tenhle film. Byl z titulky, pamatuju si, že jsem viděla, byl to jeden z mých prvních filmů z titulky v originále v angličtině. A já jsem se do toho filmu totálně zamilovala. Úplně k smrti, protože to tak vonělo divadlem. A skutečně teda jako navíc to byl ten svět Ameriky, který jsme neznali. Broadway, konkurs na muzikál, tady nebyly muzikály, děcka, pochopte to, tady nebylo jako nic z toho, co všecko je, vůbec nebylo, takže naprosto jako prostě z Marzu film, něco nedotknutelného, nádherného, blízko a hlavně to vonělo tím divadlem. A ten film znáte nebo neznáte? Zná ho někdo, jenom když vy ho znáte? Nevím, jak... Co, a proč říkáte tak stydlivě? Jo, vy jste učitelé. Jo, a i tak jste mladší, než já, koukám. Ano, tak vy to znáte. A vy jste děti, jestli to znáte. Studentů, teda ne děti, velkých studentů. Neznáte nikdo. Ten film teda určitě, nevím, jak řeknu pedagogové, prosím vás, to musíte říct vy, ale já si teda myslím, že to jako rozhodně je teda v rámci nějakého kulturního vzdělání, nějaké jako filmové jako historie. Podle mě velice důležitý film, na ohledech byl jako zlomový, ať už teda skvostným choreografem, oceněním, vůbec s tím vyprávěním příběhu, protože opravdu vlastně sledujeme hlavně především taneční čísla, tanečníky, Michael Douglas je tam teda v roli toho choreografa. A já nevím, jestli je u toho i ta zajímavost, že choreograf byl jeden z prvních, co umřel na AIDS, ale i to bylo zlomový v té době, ostatně historicky, jako to všechno byly věci, které nás nějakým způsobem jako formovaly, vzrušovaly, zajímaly. Děsili, to je jedno, jo. No, ale k tomu stepu, jo, se dostaneme. No. Nebojte se. A jedno z tanečních čísel, tedy pedagogové vědí, je nádherné číslo Černocha, který prostě teda vystřihne vlastně fascinující stepařské číslo. Je to samozřejmě velmi zábavný, vlastně vtipný v tom tanci, v té hudbě.
A tady po tom filmu, a to si tak jako pamatuju, ten věm, a vzpomínám si, že vím, že můj tatínek měl doma stepařský boty. A když jsem byla úplně malá, nikdy je moc nevyndaval. Ty jako oplechovaný, že jo, teda v té době. A že když jsem byla malá, že mi jednou ukazoval, jako, a já, mě se líbilo, jak bouchal těma botičkama. Pak jsem na to zapomněla, viděla jsem ten film, vzpomněla jsem si, že to má doma táta. Říkám, je, to vlastně to je hezky, takový jiný, jako jiný tanec to byl. A zase ukrutně neznámý, prostě vlastně tady, krom té paralely s tím tátou. A já jsem se do toho filmu zamilovala tak, tenkrát byly filmy díl v kinech trošku, nebo to prostě tak, nesouviselo to tak s tím, co to vynese, takže prostě byly v kinech nějakou dobu. A já jsem pak na něj musela každou sobotu. Myslím, že moje nebohá maminka ten film viděla ještě asi 10krát. Posledně už na to šli moji spolužáci. Pak jsem ten film někde scháněla na nějakým DVDčku úplně jako složitě. A pak prostě najednou, já nevím, třeba za 2 roky, já jsem prostě zamilovala do toho filmu a byla jsem na něj úplně jako závislá. A moje kamarádka nejlepší tenkrát sehnala z Německa kazetu. Že tak si vygooglete, co to znamená. Dělám si legraci samozřejmě. Kazetu, na který byl ten soundtrack. Nebo soundtrack, všechny ty písničky, jako to byl jeden soundtrack. Prostě všechny ty písničky nahraný. A my jsme, to možná může být komické, ale jako podstatné je, že to bylo moje dětství a byla jsem v tom maximálně šťastná. My jsme s tou mojí kamarádkou trávili potom vlastně každý léto, no v dětství každý léto můžou být 2, než jste velký, jo, ale trávili jsme vlastně potom velkou část času společně, že jsme vlastně si jakoby hráli na ty tanečníky a střídavě jsme tančili všechna ta čísla, vymýšleli jsme si ta různá čísla. A nejvíce nám vlastně líbilo to stepařský a zkoušeli jsme, jak bychom stepovali a bouchali do země a pořád jsme si to vymýšleli a dělali jsme vystoupení pro rodiče a tak podobně, vždycky tady na tu kazetu. A vlastně jsme ten film potom už jako na něj nechodili, už nebyl v kinech a myslím, že jsme tu VHSku neměli a že jsme ho jako prožívali skrz vlastně teda tu hudbu. No a přišla revoluce, bylo 13,5 okolik a záhy okamžitě se po revoluci jako vyhrnuly všechny možný nový věci, které teda to otevření hranic přineslo. A najednou mi Maruška, ta moje kamarádka, říká, představ si, jak tady takhle si tancujeme, víš, a jak si takhle rádi jakoby stepujeme, představ si, že můj strejda, brácha mýho táty, já ani nevěděla, že to umí, on otvírá kurz stepu v Dejvicích. A úplně první, krom pana Tovena, který tady učil step profíky pana Korna a tak, ale o tom jsme neměli my v tom věku ani ponětí samozřejmě, že tu nějaký pan Toven, tak jeden z jeho žáků, Zdeněk Pilecký, jako jeden z prvních jiných lidí, než on pro veřejnost otevřel kurzy stepu. No byli jsme první, kdo byl zapsaný. A já jsem potom 10 let u toho stepu vlastně vydržela. Stepovala jsem, on nás učil dokonce i swing. Vlastně dělali jsme, chodili jsme pak tančit i v sobotu. Hejbat se i v sobotu. Kde jsme chodili třeba i na akrobacie, učil nás základy akrobacie. Pak jsme jako první skupinu, někde jsme s tím vystoupili v 6 lidech, prostě pár nás a tak. Zdeněk má dneska zigzag skupinu, dělá prostě velký, vlastně hlavně swingový věci teď už, i step, i swingový, má už mraky svých žáků. Dokonce jsme měli Zdeňka ve Stardance před loni vlastně, kdy tam vlastně vystupoval v rámci právě té skupiny zigzag. A možná budete vědět, že vlastně hodně jeho studentů a žáků chodí třeba na Melody Makers, na Ondru Havelku, chodí jako tančit na parket, aby vlastně inspirovali lidi a strhávali lidi tančit. Takže jako potud takový velký historický oblouk a já jsem tady u toho Zdeňka jednoho z prvních začala stepovat a celou dobu teda jsem to milovala a dělala, tak potud tedy moje dávná historie. I tak je to už přes 20 let. A zaklapete si ještě doma? Jo, já jsem právě, dost, možná i tak na vás vykouklo, já moderuju každý rok, nebo teď po několikáté, covid to trošku natáh, takový festival stepařský vlastně mezinárodní Tomáši Slavíčkovi, což je jeden z dalších už dneska výtečných stepařů a vůbec jako tanečníků, choreografů. A on organizuje vlastně celosvětové setkání špičkových stepařů, který já moderuju. No a loni jsme řekli, tak neuděláme takovou jako legraci, on nechceš si tam zastepovat jenom kousek, že něco spolu uděláme a kapela. A já říkám, že strašně ráda, takže jsem si jako obula stepky po opravdu mnoha letech. Párkrát někde bylo potřeba nějakých pár úderů, ale to bych jako nepočítala, vlastně v zásadě to není. Ne každý úder je ještě jako, že stepujete, no. A tak jsem měla tu možnost to vlastně teda udělat, ale mám teda tu čest v podstatě sledovat a slovem provázet jako ta fascinující nádherná čísla, sledovat, kam se step vyvinul, protože to už je samozřejmě disciplína, která je ještě někde úplně jinde, než jsme tenkrát byli my. Já se vrátím jenom, mluvila jste o mamince, o tatínkovi,
tak myslím, že není potřeba zmiňovat Petrkovská Karmen Majerová. Vy jste si to uvědomovala, když jste byla malá, že máte známý rodiče? Tak já myslím, že si jako dítě průběžně ten život jako absorbuje a rozšiřuje ty hranice úplně přirozeně, ať má rodiče v jakékoliv profesi. Není žádná profese ani lepší, ani horší, ani větší, ani menší. Tudíž dítě nevnímá to, no tak logicky, když ta otázka je, tak vždycky je, protože lidé mají pocit, že je to něčím, je to jako jiný, nebo je, jo, protože mají ten pocit, že někoho vidí, tak by se možná zeptali, jaký to je, když máte rodiče, tatínka prezidenta třeba, jo? Nemluvím hned o tomhle, ale jako, že je to něco, co máte pocit, že jako je něčím jakoby trošku výjimečný, což není, je to normální řemeslo, profese, má svá specifika, jako samozřejmě ano, je určitě víc vidět, ale jako tudíž to dítě nevnímá tuhle tu výlučnost. Pro ně to je normální, jako někoho hlídá maminka v papírnictví, protože je tam prodavačka, někoho tatínek veme páče zedník prostě sebou, když nemá hlídání na stavbu, no tak já jsem prostě čučela v divadle, v šatně jsem si malovala obrázky nebo koukala v portálu, co tam dělají, nebo kinklala nohama prostě v Národním divadle v první řadě, jako ať už to skončí. Jo, jako prostě jsem v práci s rodičem třeba. No ale postupně, obzvlášť když vás okouzlí to prostředí, což mě okouzlilo velmi brzy, to se stát může a nemusí a mně se to stalo, tak pak už jako koukáte, pak už nekinkláte těma nohama úplně, pak se tak jako díváte, pak říkáte tati, abych tam taky chtěla stát na tom jevišti, mně by se to líbilo. Takže pak už jde jenom o to, co vás baví, ale pořád nezjišťujete, jak jsou ti rodiče vnímaní. Takže to mně došlo, že vlastně jako postupem času až na nějaký základce, možná až na druhém stupni, kdy i tam ty děti to trošku víc začaly registrovat. Jako moji spolužáci v první, v druhým taky bylo šumák, jako kdo, odkud jsem, jako z jaký rodiny. I když je pravda, že mi potom prozradili, že si jako už něco mysleli, a to mi neříkali, a mně to tudíž jako nepřišlo, když mě to nikdo neřekl, protože já jsem šla do první třídy, taková jako osobitá rodina, a protože moje babička byla Španělka, žila ve Španělsku už v té době zase zpátky. Nemohla kvůli totalitnímu režimu tak jezdit, nebo bylo to tak snadné, abychom jí tady přijali a ona, nás už vůbec. Jenom jednou vlastně, tak já jsem nějakou chůvičku v podstatě, jo. Což je taky teda za to táče výborný mít chůvu, jo. Taky je to jako zvláštní. Ale to byla pro mě vlastně babička, jenom to byla pokrevně cizí paní. Pro mě cizí samozřejmě nebyla. A ona byla Moravanda, ona byla z Gotwaldova tehdejšího, dneska ze Zlína. A když jsem šla do první třídy, tak mě moc, mě měla jak vnučku, tak mě moc chtěla tak jako vyštafírovat. A tak mě prostě donesla, ušila sama vlastně jako napodobeninu moravského kroje. Takže já čistokrevná Pražačka jsem šla již v kostýmu do první třídy, protože jsem na sobě měla, na Moravě jsem možná ještě ani nebyla v té době, ale v moravském kroji už jsem kráčela. Do toho maminka mě musela učesat, protože vlásky ty musí vypadat, to nemůžou být žádné rousy a podobně. Maminka vždycky dbala na to, takže mě učesala jakoby sulík a z něj udělala 3 pletený copy. Já jsem byla jediná holčička podle mě v Praze, která měla 3 pletený copy, kroj. A do toho já jsem vždycky hrozně chraptila, protože jsem měla jako fonetický, pořád jí mám, ale už si nějak pracuju, fonetickou vadu hlasu. Takže jsem byla na holčičku, které všechny jsou takové ty křehonké holčičky. Tak já jsem takovým chrapláčkem, jako trošku holčička. Takže pak mě prozradili, že si mysleli, že bylo jasný, že jsem z herecké rodiny už jak se přišla, že to je taková divná, já už jde v kostýmu. Prostě, co to je za rodinu. A do toho říkali, tam se asi chlastá a pije, protože ona tak divně mluví. Takže oni pomluvy byli už tenkrát, tam to nebyla pravda. Takže tam, ale to ještě jsem nezaregistrovala já a potom postupem času to byly jen takové legrace, jako já nevím, jsme šli něco s tatínkem koupit a ti lidé většinou nepočkají, až odejdete tak daleko, abyste je neslyšeli, takže jen se otočíte s nákupem, tak se ozvalo, a byl to on, byl to pan Tříska, vej mami, byl to pan Tříska, nějaká jiná holčička, a tatínku, proč ti říkají Tříska, kdo je Tříska, jako neznala již emigrovaného Honzu Třísku, takže teďka ne, oni si nás pletou, ještě s Pepíkem Abrahamem si mě pletou a někdy s Jardou Satoranským, to si zvykneš. Takže takhle člověk zjišťuje, že aha, tak oni ho jakoby nějak znají, toho tátu a tak. Takže tak jako postupem času. A pak poslední k tomu jenom jako vjem logicky, kterému budete víc než rozumět, který teď zažívá můj syn a víc než mu rozumím, kdy prostě od těch 14, 15, jako teda hluboce miluju, vždycky jsem milovala svoje rodiče a nebyl nikdy důvod žádné ani oponentuře, protože to prostě báječní, skvělí, vtipní, moudří lidé vždycky byli.
Tak ale jediné, co jsem jako nechtěla, ten distanc byl v tom, že jsem strašně chtěla vědět, jestli mě ty lidi jako mají rádi, protože jsem Tereza nebo protože jsem Kostková. Já jsem jako přestala mít vlastně vůči tomu důvěru právě, protože ti lidé, je, ty seš vodník a jaký to je, a co vaši. A začalo tohle stoupat v tom okolí. A já jsem najednou potřebovala vědět, že jako třeba berou mě prostě, mě pro mě samotnou. Takže jsem jako neříkala nikde svoje příjmení. Vždycky jako, já nevím, chodila jsem právě tancovat někam ještě jinam. Vždycky jako, jak se jmenuješ, všichni řekli, že jsme Píknová, všechno. Já jsem Tereza, jako nic, vždycky bez příjmení, což naštěstí nikoho nezajímalo. A pointu to mělo asi až po dvou letech tady toho tancování, kde jsem pak slavila jak osmnáctiny. U mě doma pozvala jsem tu partu, kluků, holek, všechny k nám. Naši nebyli doma. A já už jsem i zapomněla, že jsem jim to neřekla. Jsme to už nikdo neřešili, kdo jsou čí rodiče, prostě vůbec. A oni tak jako courali po tom bytě a něco tam jako pili a jedli a najednou jako, tak máte taky možná doma fotky na stěnách z dovči, jo, jak vás drží rodiče malou a menší a miminko a tamhle něco, tak tam něco takového našli. A teď byli, hele, pojď sem, pojď sem. Jako, a vy se nějak znáte, vaši se nějak zná, jako tady s tím hercem, s tou paní. A vy, a já, teď je táta, teď jim to už ani nedošlo, že to jako zapírám, to už jsem jako zapomněla, protože jsem věděla, že jako už se kamarádíme kvůli mě. Takže, a oni úplně, a oni dneska přijdou. A já říkám, jo, naši přijdou za chviličku, no, oni než půjdou do divadla, tak se doma staví. Ježišmarja, teď úplně nastal jako trauma, stres. Já jsem všechny ty lidi hromadně zablokovala prostě informací, že ten pár na té fotce teda je můj tatínek. takže i takhle to třeba se projevovalo. Když jsme u té rodiny, tak já jsem našel takovou zajímavou informaci ještě. A to, že jste vzdáleně příbuzná s rodem Hrušinských. Jo, nejenom. Mhm. My jsme, s kým ještě? My v podstatě, ono teď už z těch žijících, to jsou takový jako složitější vazby, takzvaně na druhou, na třetí, páté, šesté koleno, což znamená, že maminky byly sestřenice z třetího, ty jejich maminky sestřenice z druhého, maminky sestřenice z prvního a tam to byly sestry. Nicméně jako genetika tam je naprosto přímá a v tom stromu genetickém to jako rozhodně je a platí, jenom je to už všecko samozřejmě úplně rozvětvené. Tatínek to má doma, on se tím hodně zabýval. Takže vlastně tady někde jsme my, jo, ty takhle ten kořen, no tady nějaká jiná rodina a to jsou Hrušinští a pak tady někde jsou určitě Prachařovi, někde David Prachař. Jestli znáte Olga Želenská, co má společnost Háta, tak Olga je taky nějaká naše příbuzná, zase úplně z jiného jako kolene a celé se to potkává v podstatě skoro až u Josefa Kajetána Tyla, respektive u takzvaných červíčků. Což příjmení Červíčkovi, ale to opravdu možná může někdo znát, že se říká taková jako pomluva, prosím tě, nehraj to jako Červíčku. No to jsem měl na mysli prastaré kočovné divadlo, jak se dřív jezdilo, kočovalo a bere se to jako hrozně už starý divadlo, tak nehraj jako u Červíčku, ale to fakt byly jako Červíčkovi, byly ty jedny z těch kočovných hereckých kmenů. Strašně dávno, nevím, v jakém století, to už bych teď si vymýšlela, ale tam to vlastně všechno teda sahá, takže jako my klidně hrajeme jako u Červíčku, protože to je naše rodina. A Hrušinští jsou, já nevím, co on je, Honza je snad můj bratranec. A myslím, že nejmladší Hrušinský Rudla je snad můj synovec, nebo co už nevím, z nějakého třetího kolene, nevím. My jsme se o tom bavili s Honzou Hrušinským vlastně jednou, jsme na to někde vzpomínali, když jsme točili pořad Tajemství rodu, tak tam Honza byl právě v rámci této souvislosti, ale jinak jsem se s ním viděla nejméně ze všech lidí. Třeba to daleko víc vídám kolegu Honzu, zrovna nevídám, protože má své divadlo a dělá jinde, takže to není, že se vídáme, ale ta genetika tam jako nějak je. No. Takováhle hromada herců. Hromada herců, ale jakože hromada. No o to víc mě teda překvapilo, že jste šla studovat pedagogickou školu. Překvapilo vás to? Mě docela jo, tak jako, že jste nešla rovnou k tomu herectví. No, tak jinak nebo musím... to bylo umyslně, nebo jak nešlo? V zásadě to byl, jako řekněme, něžný manévr mých rodičů, kteří, když jsem v těch 14 letech začala se připravovat na konzervatoř a začala o ní mluvit a říkala jako tak přihlášku a tak, tak rodiče přece jenom do toho viděli, rozumějí té profesi. A myslím, že dnes já chápu, že velmi moudře mě navrhli, jestli bych nechtěla mít ještě nějakou jinou profesi, nějakou jako občanskou normální profesi, která by mi byla taky blízká, pro případ, že by to nevyšlo, protože to nevíjít vlastně může velmi často. Nebo nikdy přesně nevíte, jestli vám to vyjde. Byla spousta už období v mém životě, kdy to vypadalo, že to vůbec nevyjde, nebo že se to odkloní, nebo že to půjde jinam.
na chvíli nebo na pořád. Nevíte to v tom životě potom. A tak ti rodiče logicky chtějí pro dítě nejlepší, minimálně aspoň tu zálohu, pak už s tím nic stejně od 18 neuděláte. Stejně si bude ta bytost dělat, co chce, je to jedině dobře, ale spíš mě jako naváděli k tomu, no tak nic neubude tě, když budeš mít maturitu na škole s nějakou znalostí, takzvaně nějaký papír, něčím budeš, nic se neděje, pak si můžeš dělat to svý a když to nevíde, bude se kam vrátit, nebo tě to inspiruje, nebo tě to nějak obohatí. Což dneska vím, že pro herce čím víc věcí zná, čeho se jako dotkne, k čemu přivoní, s kým si povídá, kam docestuje, na co se podívá, co si přečte, to úplně jedno. A nemluvě o věcech, které opravdu dělá jako profesi chvíli jinak, to všechno je nesmírně ku prospěchu. Takže naprosto kvituju, že to udělali a nechali už na mě tu pedagogickou, to už jako moje volba, ale jenom říkali, tak ještě vydrž, teď to, jako ta vysoká škola existuje, to konzervatoří to jako nekončí, nic neprošvihneš, jsou to jenom 4 roky. Takže to byl jakoby jejich, řekněme, takový jako jejich inspirace v zásadě. A učila jste? Ne, jenom praxe má. Na pěďáku jsou praxe, ale já jsem v podstatě hned po maturitě teda šla na tu hereckou školu už potom. Ale měla jsem asi měsíční praxi ve školce, takže jako v kuse celou normálně, takže to jo. A nelitujete toho třeba někdy? Ne, to ne. Zpětně, jakože ne, nemyslím ne. To, že jste šla na tu pedagogickou, jakože já bych byla s dětma třeba. Jako. Ne, ne, úplně takhle ne. Mně se to spíš potom hodilo jako s mými dětmi, vůbec jako s dětmi, že mám ráda děti a když mi dá někdo nahlídání nebo někde je dítě, tak jako vím si rady, baví mě to. Je to fajn v rámci té psychologie, pedagogiky, toho života, toho rozhledu. Dalo mi to určitě směry určitý, který mě zajímají, ve kterých se třeba jako soukromně jako vzdělávám nebo něco, ale nelituju, ale rozhodně mě to bavilo, to jako ne, že ne, ale já jsem jako má touha stát na jevišti, byla mocná, od 5 let byla tak mocná, že to jako ty 4 roky peďáku se vší úctou nemohly trumfnout. A vlastním dětem teda byste doporučila jít, být hercem nebo ne? Já nevím, ne. Chtějí být vůbec? Ne, mým synovi je 15. Zkoušel tady Panskou a je teď na Eduso a naprosto to myslím jako logické, protože jeho vysvědčení, myslím, že už tady v sekretariátu velmi milou paní, která se přebírala ty přihlášky ode mě, tak jí oprávněně vyděsilo, já jsem zvykla, ale jí vyděsila plejáda známek, kdyby byla 10stupňová škála, budeme mít všechny. Takže jako to nikovy známky prostě, myslím, že nebyly. A myslím, že jako velmi ho těšily ty přijímací zkoušky a myslím, že velmi hezký skóre mu přišlo s obou těch kol talentových, ale... On byl letos. Teď by byl v prváku. Ale měla jsem radost, že jako by myslím, že on obstál, protože on od 7 let fakt točí, filmuje, střiha, píše si, strašně ho to baví, tím opravdu jako vášnivě posedlý, sleduje filmy, rozumí jim. Takže já jsem ráda, že se jako oťukal ty přijímačky, protože najednou fakt musel něco dělat, učit se ty filmy, nakoukávat si je. Opravdu jsem viděla, že ho to jako, že to je fakt zlom pro tu základku najednou jako muset si tím projít, vůbec si projít 2 koly, fakt je to jako fajn. Takže to bylo jako podstatný. Myslím, že to byl pro něj velký přínos, že i pak jako na ty další přijímačky byl najednou i jako taky, no prostě byl to osáhanější terén, jako to bylo vlastně fajn, ale bylo úplně jasný, že jako tím zájmem, tím sítem, jako s těma známkama, to nám bylo jasný jako všem, že nemůžeme, to je logický, ta 4 z matiky, která se tam jako skví, není, ne, jediná 4, ne, nebylo jich víc, ale jako ta se skvěla a pak ty 3 tam tomu jako úplně nepomohly, takže to on jako ví, ale to je jako, mě když přinesl tu první, měl 2, měl i 3, dokázal mít i 3 z matiky, protože paní čitelka zavřela všechno i uši, možná odešla úplně, nevím. A když přinesl tu první 4, tak vlastně jsem si říkala, to je vlastně jako zážitek, vlastně, jakoby to jsem nikdy nezažila. Jako pro vás? No, vlastně to zážitek. Byl dobrý? Vlastně dobrý. No počkejte, jako vlastně dobrý. Ne, jako protože něco novýho, že jo? On na ní totiž, jako, já fakt vím, proč to je. To není, jako, že opravdu jako nejde to vůbec, prostě to nejde. To je, tam je i jako trauma, tam je i blok a přecházel z Frauze na to normální. Nikdo vlastně mu s tím nepomohl, já vůbec nemůžu. Já jsem ráda, že poznám ve Frauzově, jak nastupují do autobusu a vystupují a tam já jako končím. A ještě jako ten přechod na tu druhou matematiku, fakt to bylo, jako já mu pomoc prostě nemohla. Pak doučko, pak covid, paní nemohla na doučku chodit, měla nemocný srdíčko, prostě složitý, pomáhali mu, jak mohli a prostě, a tohle se fakt strašně snažil.
fakt třeba 2 hodiny měl do učko. Moje panželka volala, jo, byl, fakt se snažil a šlo mu to, to nebude úplně zlá známka. A druhý den mě volali ze školy, můžete nám říct, proč se jenom podepsal a odevzdal bianko? A on, mami, já nemůžu, já nemůžu. Já jsem to včera chápal, já nemůžu. Já vidím čísla, mě je špatně, já nemůžu. Se úplně zavře, úplně prostě, takže mi je s matikou už prostě to. A tak důležité je, že jsi teď někam dostal. Jo, to no, jo. A on přinesl všechno a já říkám, ty jsi mě zklamal, chlapče. A on, jako chápal, že asi s tou 4, říkám, ne, ty jsi mě moc zklamal. Já jsem doufala, že poprvé v životě uvidím na vysvědčení 5. Že se dočtu nedostatečně. Krom toho, že pančelka kecá, protože dostatečně ji fakt neumíš teda. Co to je za slovo? Jako, takže se strašně smál, jako ulevilo se mu. To je jako poslední, co chci mu dělat trauma, když opravdu vidím, že jako z toho v zásadě má. Jaký jste měla známky? Já 4 jsem neměla, 4 jsem neměla. A jako by přece mi holčičky to doženem třeba na úpravě sešitu, na referátu. Ne, holky, co? No, máme to kde dohnat. Takže já jsem měla 3 z matiky, ale já v podstatě vůbec jako nechápu, jako kde se vzala. Možná jenom protože na rozdíl od ní jsem mě bavily rovnice. To bylo její, dnes jsem jako skončila, já jsem u rovnic skončím. Teď jsem je s ním dělala, jo. A potom ale já jsem mu chtěla pomoct, tak jsem se, když byl covid, jo, tak jsem se ty rovnice připomínala. A už byl večer, on už spal a já jsem nemohla přijít na rovnici v 2 neznámých. O jedný mi to šlo, že jo, to je jednoduchý. A teď já to prčit, jak to bylo s těma 2 XY. A volala jsem jeho učitelce. Říkám, paní učitelko, já on už spí, jo. A já mu to chci vysvětlit. A já si nemůžu vzpomenout, co udělám s tím Y. To přece musí. Už jim, děkuju, neříkat, já to dopočítám. A my se, takže my jsme si jeli matematiku 7., 8. týdnově, protože mě to nedalo. Takže mě třeba teď, takhle ty 4 roky před 50, začíná jít matika 7. třídy. Takže Tonda má ještě bohatě času. A já vždycky říkám, mu dávám za příklad mého milého kolegu Aleše Hámu, se kterým hodně hraju, hodně z naše rodiny znají, sledujeme, jako co naše děti a tak. A ten pak říkal, já mu tak rozumím. Já jsem slavnostně v 18, ne, on šel na konzervatoři, já jsem slavnostně v 16 letech na zahradě spálil bělouna. Takže jako chci říct, že naše profese mu v zásadě dost rozumí a jiný věci mu zase jdou jako hezky a dobře, on zase jako je na jiné disciplíny a takže jako je chválen z dějepisu a z jiných věcí, to vůbec, no, to. Snad mi Tonda promine, když to někde bude, že tohle snad můžu o té matice vyprávět a jinak nebudu nic dalšího v něm vyprávět. Protože ale to já myslím, velký chlap. Že můžu říct, že my mu taky rozumíme. Jo, že jo. Děkuju, prostě tak to takhle řekněme nahlás tady na ten záznam. Takže jako takže vůbec říkám, no takže on... No, Tondo, jsme s tebou. Děkuju. No, takže třeba se potkáte, já nevím, jestli děláte jaký různý obor, třeba se pak potkáte v té praxi, ať už jste na tom vysvědčení měli z matiky cokoliv, takže jako je spokojené, já jemu jde o to, že byť v tom světě té filmové tvorby, ta ho baví, čímž odpovídám na tu otázku, já bych ho nenutila vůbec do ničeho. Jako sleduju ho, snažím se jako otvírat dveře, ukazovat cestu toho, co mám pocit, že by mu mohlo jít, baví ho. V podstatě ať je svobodný, ať je jako svobodná duše, bytost, jako tam nelze udělat víc. A jediné, čemu se snažím zabraňovat, a to máme na férovku otevřený, je jako když zahlídnu, že to, co se děje, je z důvodu lenosti. Tak vždycky říkám, hele, to není dobrý parťák. Jako lenost není úplně dobrý parťák. Ale jestli tě jako něco netěší, nebo ti proto nebuší srdce, nebo máš vášení jinde, zatím běž a nebudu tě nutit, abys něco splňoval, pro co nehoří tvoje srdce. Ale jakože jako nic, nula, zero, prázdno. To ne, to je jako leno, tak něco najdi, jako oheň v tobě je, ale podstatná je opravdu jako vášeň pro něco, zapálení, jako vidět smysl v něčem pro sebe, kde já jsem naplněnej. Jako pocit naplnění je jen fakt skorem nadevším, jako v rámci profese. Takže o tom jde, aby se cítil být naplněný, aby nenaplňoval teda nějakou moji představu, to fakt ne. já si posunu dál trochu, jste mi trochu nahodila. No. Když jste řekla, zatím běž. Jsem si vzpomněl na ženy v běhu. Bylo, to je. A tomu říkám dobrý oslý můstek moderátorský, to bylo dobrý. Takže ženy v běhu, to bylo divácky velmi úspěšný, to jste si asi všimla. Všimla. A my jsme všichni takový z toho překvapený, jak dlouho to je v kinech. Všichni, i producenti. To jsme všichni nějak nečekali. A no, zeptám se rovnou teda, kolik jste toho naběhali? No to tam je jako, tam se zase ve... Já nechci vypadat tak obšírně, mě vždycky k tomu napadne spousta věcí. Naběháte vlastně hodně, ale jinak.
nenaběháte, samozřejmě neběžíte maraton 10 kilometrů. Ale točí se, jako podle, budete už znát samozřejmě postupně v té filmové tvorbě, vždycky lokace nějak u sebe, jak jsou, jo? Nebo podle děje, co je potřeba. Takže třeba 3 dny byly lokace na běhání, byly u sebe. Takže ty 3 dny se v zásadě točilo tu 12-hodinovou směnu, všechno, co se týká běhu nějakým způsobem. Jeden den Vyšehrad, druhý den Hvězda a třetí den, já nevím, baráky, schody a ulice po Praze. Film je samé čekání, samozřejmě někdy na mrak, na sluníčko, aby to navazovalo. No a ono už dneska sluníčko nevyleze, tak ten úvod přetočíme celý v mraku. Jo a prostě jako neustále se vlastně lavíruje s tím exteriérem a přejíždí se na ty lokace, ale vždycky, když přejedete, převlečou vás a případně je to počasí, který je potřeba, tak se nějakou dobu a u filmu samozřejmě mnohem více než u seriálu věnuje tomu obrazu. To znamená třeba finále maratonu, a ten den se třeba začínalo finálem maratonu, takže přijedete rál, jako rozespinkaný maskérny a běžíte svých posledních 100 metrů po 10 kilometrech, jo. Takže vy se musíte dostat nějak do té teda zhruba stavu, přičemž vám pomáhají maskéři, vy si pomáháte, i se tak jako na místě třeba rozběháváte, udržujete, ale tohle točíte třeba 2, 2,5 hodiny. Jenom to finále furt dokola točíte, pořád vrátit zpátky, jiný úhel, postavení kamer, mrak, něco, komparzista odešel jinam zpátky, teď jsou komparzisti moc chcíplí, teď zase všichni zívli, když jsme řekli, ať se jeden zívne. Jo, a teď se jako 1000 věcí, než se teda pochytá ten správný záběr a pak jdete točit to další, takže já myslím, že my za ty 3 dny jsme naběhali jako opravdu strašně moc, ale v naprosto jako různých situacích. Tak zase pak jsem někde běhala v Davicích, pak zase v jiném kostýmu jinde a tak podobně. A trénovala jste na to já? No právě u mě to totiž bylo naopak. Protože já jsem hodně ve svém životě, měla takový období asi 10 let, asi mezi 30, 40, jsem opravdu hodně chodila do fitka, a měla jsem trenérku a součástí bylo teda i běhat a já jsem běhala vždycky víc než jenom na zahřátí. Já jsem běhala třeba já nevím, kolem 40, 45 minut, takže to bylo jako podle toho, jestli jak rychle jsem běhala, tak já nevím, potom to být 5, 6 třeba kilometrů, jo, já nevím, zhruba, mohlo to být i 7, kdybych běžela rychlejc, ale šlo o to zahřání, o tu tepovku, takže já jsem se tam třeba učila texty, nebo poslouchala písničky, nebo se učila, třeba když jsem někde měla něco zpívat, tak jsem se učila tu hudbu. Prostě jsem tam hodně jako soustředila, pracovala. Pak jsem šla trénovat. Takže já jsem byla vlastně strašně vytrénovaná. A problém byl vlastně v tom, že bylo potřeba hrát všechny začátečnice. Všechny ty holky jdou běhat poprvé v životě, mají toho trenéra, Vláďu Polívku, tak dále. Takže my jsme začali hned po prvním záběru, prvním tom filmu, mě hned sprdli, řekla, tak se uklidni, takže se vrátíme zpátky na zem. Víte, si vyběhla z kantry do 5 vteřin, tady běžely všechny holky a já. A prostě pryč, kamera to nestihla ani zabrat. Takže jsme se vlastně museli dělat opačný proces. Holky mohly vlastně zůstat, jak jsou. Zlatka i říkala, já jsem se tak trošku rozběhávala, aby mě to vlastně nezaskočilo pak třeba ty natáčecí dny, abych nebyla úplně jako kondičně překvapená spíš. No a já jsem teda musela, mě jako vlastně stahovali, já jsem teda musela hrát, že mi to nejde. Vlastně nevím ani, jak se hraje, že to nejde, tak vlastně ani nevím, jestli to je dobře. Hrala jste to dobře. Takže já jsem měla opačný problém. No. Já jsem vždycky se jako vzpomenul se na další věci, jo, ale... Jo, úplně skákejte si, jak potřebujete. Tak. A ne, ještě zůstanu chvilku, tohle, jo. Tak Martin Horský, když vám to napsal, tak bylo tam něco jako... Ne úplně jako, jestli se vás ptal, ale... protože musel s vám konzultovat to, že fakt se naběháte. Že nebude to jednoduchý, s tím jste počítali nějak. Hmm. A byli předtím ještě nějaký, jako že jste se všichni třeba sešli a šli se s někam zaběhat nebo něco takovýhle. To už bychom byli moc připraveni. Jo, takhle. Ne, to ne. To ne, my spíš jsme si ještě povídali nad scénářem. Myslím, že byly takové zkoušky s dětmi, že se dělali, hodně se dělá, když točí děti, tak se hodně s nimi, aby si oni na nás zvykli, ale tam byla krapet výhoda, to byl jako konkurs, kdy k nám dávali víc dětí a oni pak právě vybrali ty naše děti, takže tam ještě teda hraje můj Tonda, že jo, právě ten... To je právě to nejvtipnější, že Tondo, promiň, no, jestli to někde poběží. Bylo mu tam 10, 11, když jsme to točili. Zrovna dneska je výročí 4 roky od posledního natáčecího dne. Našla jsem to v historii fotek. Dneska, 4 roky. Takže nejen, že se mi zdálo o tom Stepařovi, ale ještě dneska výročí. Víte, vy jste plně napojený. A jak mu říkám tu větu, jo, z matiky máš 5, ale hovno najdeš první. Tak to je hraje můj syn. Já bych chtěla říct, že byl jako fakt dobře obsazený. Bych řekla, že to dost platí.
A to malý dítě je syn Ondry Vetchýho. Oni zkoušeli jiné děti a nakonec usoudili, že oni budou s námi nejpřirozenější, že skutečně to mami a tati budou říkat jako prostě to je zadarmo. A u těch dětí je fajn, čím méně toho musí hrát, čím víc jsou, jako, že existujou. Takže to nikdy měl za maminku z matiky pětku, nádhera, vlastně úplně ideální role na tělo. takže tak, ale byli s těmi dětmi zkoušky, jinak ne. A, ne. My jsme tak na místě se hodně zkoušelo. My jsme dlouho hledali, zkoušeli. Martin byl skvělý v tom, to bych ráda, aby zaznělo, že když jsme třeba už dotočili, on měl pocit, že to je hotové, že máme to, co jsme chtěli, máme to ze všech postavení kamer. A my jsme s tím Ondrou třeba říkali, hele, já, on, to je jedno, každý z nás pocitově, říkám, já, nemůžeš dát ještě jedno jetí, pojď to dát, jak už to máme, ale pojďme dát ještě jedno. My tak ještě bychom tam něco jako zkusili, jednu, já nevím, esenci, emoci, barvu, to se těžko říká, jenom jakoby víte, že jak už to jedete víckrát, že ještě jste jako cestou něco nabrali, co byste tam jako mohli, jako do tý, než to přenesete na stůl, to jídlo, ještě tam jako možná ten koriandr dala, jako a už to můžete odníst. A přesně tohle bývá hrozně dobrý, protože všichni jste klidní, vy to vlastně máte. Režisér to má, skript to má zapsaný, vy víte, že jste to natočili, ten obraz, že jste to jako našli. A tady v tom větí si jako dovolíte ještě jednou být jako živý, nový, něco přidat. A to bývá velmi vlastně dobrý a tohle on dovoloval a umožňoval. Že vlastně ne, jako se nešetřilo na tom, že ale musíme další obraz, tak pojďte, jestli to cítíte, pojďte ještě. A to je, myslím, fajn, jako nechat to tomu pocitu. Pak možná je to v tom výsledku, to tam někde možná je ten koriandr prostě. No. A jak dlouho se to celý točilo? Ten film vždycky vychází zhruba plus minus autobus, bývají filmy 20 dní třeba, zhruba třeba 3 týdny. Celkově moje postava měla asi 12 dní, já jsem byla asi 12, takhle nějak. To bych hala, já nevím, kolik všichni měli, no, já asi 12. Teď se přesunete z filmu na televizní obrazovky, kde vás diváci mohou vídat, teda nevím, poběží letos Stardance vlastně? Ne, to už by byly upoutávky, to už bychom jo. Byli... Tak minulý rok běželo. Loni bylo a za rok tak, by mělo být, ano. Dobře, tak minulý rok a za rok, kde vás mohli vidět v televizi. No, za český... rok určitě. No. Tak, v České televizi ve Stardance, to moderujete už 10 let, se potu, nebo teď bude 11. ročník. No ano, ale to moderujeme to od roku 2006. Protože se kupuje vždycky balíček 2 a rok pauza, 2 a rok pauza. Takže proto je jiný počet řad oproti letům, které to děláme. V zásadě, to mi nedošlo. Takže od roku 2006. Vím to přesně, do třetice tady chudák můj Tonda bude jmenovaný, já jsem s ním totiž otěhotněla asi 3 týdny po začátku zkoušení. Já myslím, že řeknete, tam tancoval nebo něco takový. No, no to potom tam taky pobíhal, jako, byli s tím úplně, že vždycky právě, půjdeš se podívat na Stardance? Mami, fakt, ne, ty, já to slyším od břicha, já to slyším furt tu znělku. Já jsem otěhotněla, prostě asi, já jsem ve třetím týdnu, když začalo jako úplně vysílání, což nikdo nevěděl, že jo, já jsem jim jako tloustla z těch žatů maličku, ale tak to tělo hlavně netlouste, moc tak jako mění, jo, prsa, tak se mění. A ty holky furt takový, tady když jsme to zkoušeli minulý týden, ty šaty, nejte za, tak se jasmíň, já říkám, já už skoro nežeru. Já vůbec takže, a řeklo se to právě až v závěru, to, protože to taky, myslím, nemůžete úplně pamatovat. To byla slavná věta Marka, ta opravdu jako se zapsala, jakoby do historie Stardance pro ty fanoušky, nebo v té době ji hodně lidi citovali, ještě 2-3 roky, protože už jako úplně v tom posledním se to nedalo úplně zapřít, to už tak jako maličko bylo znát a vlastně ve třetím měsíci, tak se to mohlo říct, už jsem nebyla v tom hájecím období prvních 3 měsíců, kdy vlastně se čeká, jestli teda se ten plot uchytí a jestli to všecko bude v pořádku a on úplně na závěr, jak je to živý, jak vlastně to je na Stardance to krásný, že to je opravdu online, že to je živý, to znamená, my cítíme Vánoce stejně jako divák, nám se děje to, co těm druhým lidem, loni ostatně, my máme covid stejně jako ty lidi, jo, jako chci říct, je to paralela, není to nic připraveného, upraveného, jinak učesaného, je to učesané jenom jako tou elegancí. A v závěru říkala, aby vám jenom teda chtěla říct, že teda tady naše Tereska je těhotná a nemůžu za to, dělal to externista. Řekl éteru náš Marek. To byla velmi, velmi slavná věta. Pak měl ještě jednu, si pamatuju, že
Já jsem si asi za 2 roky, za 3 roky potom, při nějaké řadě, vždycky jsme hledali, co je novýho. Co se za ty 2 roky nebo rok jako stalo novýho a tím jsme začínali tu řadu. Marek to píše samozřejmě. A já jsem si v té nějaké pauze nechala odoperovat spodní víčka, protože jsem měla opravdu jakoby, jako těžkou vadu vlastně tady, už mi to takhle jako vypadalo, vlastně levá strana, bylo to fakt hrozně, takže jsem byla na laserové operaci spodních víček. Taky moje jediná plastická operace z těchto důvodů, vlastně fakt jako opravdu estetických a vizuálních. Předesílám, fakt jediná, žádnou jenom na mě neuvidíte, tahle byla zlatá a pomohla mi, protože to už by dneska bylo fakt jako, že asi tady někde, tady bych měla 5 let tady bych měla, takže to už by asi úplně nešlo, zalíčit to nešlo maskérům, bylo to opravdu jako problematický, takže a já se tím netajila, jako já byla za to ráda, že tam zase ještě nějak naskočilo, to je strašně let zpátky. A Marek říká, no a tak jaké jsou novinky? Vodloňská Tereska si nechala odoperovat spodní víčka a já vypadám, že jsem je od ní koupil. Jako ty se vám miluju, prostě tyhle nádherný hlášky. No, takže takhle hodně dlouho to děláme. Ale vy jste chtěl možná něco jiného k tomu. Jako, ne, k tomu to, Sardec, tohle ne, jsem ne, chtěl ne, slyšet. Tohle jste chtěl slyšet. No přesně, to, tohle. Jsme napojený už. Těhotenství a pytle. Takže vesměs Marek Eben je super spolumoderátor. Je to báječný člověk, je to moudrý báječný člověk. A nebudu lhát, teď mi to vypadlo, ale to... Co vám tak mohlo vypadnout? No to bylo ještě na Marka Ebena, ještě něco, ale já se k tomu ještě tak vrátím. To by mě zrovna zajímalo teda, to hledejte, koukejte. No, je to já mám tady, to není tady. Jako. Ale vy jste nedostala nabídku ještě třeba před moderováním, že byste účinkovala? Před moderováním ne, to bychom jako rovnou toho vstupovali teda jako moderátorská dvojce. On taky nikdo nevěděl při první řadě, že bude nějaká druhá, na to, že bude nějaká 11. Nebo než kvůli 12. třeba se chystat. A se asi s váma rozloučím. Budete učit. Budete učit, tak se mějte krásně, já vás moc pozdravuju. Mějte se hezky, nashledanou. Tak jsme si venku toho, že praxe a den otevření dveří. Ano, já vím. Mě to nenapadlo. Mě to nevadí, to jenom se loučím. A určitě to, to vypadlo mně. Co jsme říkali? Ne. Co jsme říkali? Jo, ano, jestli jsem tančila, tak předtím od začátku ne, nevěděli jsme, jestli bude nějaká řada, ale když už potom teda jakoby kupovali to po 2 těch balíčcích, nebo tak se vědělo, že to třeba asi ještě chtějí dělat, tak ta nabídka přišla už asi 2x a já jsem ji odmítla, možná vlastně po 3. přišla asi před týdnem, zase mi psala ta naše vlastně Lucka, co to tam jako dělá, co tu dramaturgii, ta šéfka hlavní, řekla, já bych tě tak chtěla vidět tančit. A, tak, ale já se osobně domnívám, jo, mě by to asi moc bavilo, bych to vlastně asi i třeba chtěla zkusit a navíc holky, ježiš, to je tak hezká figura, když tančíte. Ten nejhezčí tělo ženský, jaký jsem viděla po společenských tancích. Fakt nejhezčí. Říkáte, že byste to chtěla zkusit. Jo, ale to, ne. Udělám to z jednoho, já k tomu mám prostě jeden důvod, který nejsem schopna jako aktuálně překonat. A nějak si myslím, že je to jako správný. Jo, kdyby mi volali ze Slovenska, je to jiný. Tam já jako nepatřím, já nejsem jejich, já nejsem spojená pro ty lidi s tím projektem tak důvěrně jako tady. My jsme i pro ty kolegy, kteří jdou do Stardance, i vlastně pro ty diváky takový jak táborový vedoucí. Jo, jak prostě takový ten jediný, co tam je stabilní celých 15 let, takový, tak jsme my dva. A on to jako je akt důvěry, i tam ty lidi tím provedete, je to takový jako přivítáte jak doma. Jo, je to prostě, to fakt něco dělá. Ta esence je moc důležitá pro ty lidi. A já si myslím, že bych nikdy nezbavila ani porotu, ani diváka jakéhokoliv jako ovlivnění toho, že mě přece jenom znají z toho projektu díl, z toho konkrétního projektu, než ty ostatní. Já bych jinou startovací čáru než těch 9 ostatních mých kolegů, povětšinou bych je asi znala, protože to malý český rybník a známe se, a oni by byli jako tam nováčci, zatímco já bych tam byla jako doma po všech stránkách. A to za to nemůže ta lidská psychika, že ti porotci jako to je naše Terka, co jí známe 15 let, co tady spolu jsme, co tady spolu chodíme na kafe, to neovlivníte. A já je nechci postavit do té situace, že buď budou mít pocit, aby mi nedadržovali, tak jak se mají na to dívat, nebo vlastně je, teď my máme rádi, tak to uvidíme jinak. V tomhle je ta lidská mysl jako složitá, je logicky ovlivněná tím vztahem. A to samý jako publikum. Já neříkám, že každý, ale mohlo by to mít jako vliv vůči těm ostatním a mně to prostě nepřipadá fér. Zase na druhou stranu Marek Eben by tam byl sám. Tak to oni by mu asi nějakou holku našli, to se nebojte. No, on by tam z pozice licence by tam sám nebyl. Z pozice licence tam musí mít někoho. Háma, že jo, no.
Alež by mohl. Už mě zaskakoval. V době covidu. No, jak jsem byla nemocná, tak zaskakoval Aleš za mě. A to bylo chvilku asi, ne? No jednou, no. No. Protože já jsem byla jediná, kdo, já jsem byla fakt jediná, kdo měl poslední dnech. A to má zase tu nevýhodu toho živýho přenosu. No. Že to se nedá odložit úplně. Je to, nedá. To je velká nevýhoda živého přenosu, ale stane se vám pak jenom jednou jedinkrát za život, že vidíte ten pořad, který děláte, vidíte z postele. Se díváte na ten pořad, máte tam bejt a nejste tam. A díváte se jako ostatní lidi. A to je strašně dobrý věm, jako dobrá zkušenost. Protože vidíte, je to jiný si pustit záznam. Já si nikdy nepouštím celý Start Den ze záznamu. Minimálně nějaký místo, když je něco potřeba. A prostě ne. Tak najednou to vidíte úplně jako kontinuálně celý. Takže jako zpětně je to dobrá zkušenost. Ale nervy to tam byly jako hrozný vlastně, to pro všechny. To bylo alež obdivuhodné, protože opravdu šel do záskoku živýho přenosu. Jako to je, to není snadný. No. Já zůstanu ještě u televizních obrazovek. My, když jsme spolu mluvili, tak vy jste říkala, že natáčíte nějaký seriál. Nebo možná už asi dotočil teda teď. Kdy jsme spolu mluvili? O prázdninách. Někdy v srpnu. No tak to jsem začínala, ten se točí. Ten ještě neběží ani. No ten naopak začal teprve se točit. A můžete prozradit? Asi. No. Naťuknout? Já mám tady a to takhle. Totiž nesmím mediálně mám, ještě říkat, a už přece jenom trochu v médiích no. To bude jenom tady pro vás, nepůjde to ven. Na YouTube, ale no právě. Myslíte, že jako... Takhle, no, já mám, když to bude dřív mám, než v říjnu, tak mě umlátěj palec. Já tady mám poznámku, nějaký seriál Jedna rodina. No. To ono? A to už je na ČSFD napsaný. Ne, mě PR-ový oddělení řeklo, že můžu dávat fotky na Instagram až v říjnu. Já si točím od srpna, to bude až v lednu, oni si to budou PR-ovat sami. Až v lednu to bude. Až od ledna to pobíž, my zatím jako jenom pracujeme. Tak těšte se na říjen, to se dozvíte, že bude seriál, který poběží v lednu. No Bontořek. Já... A já si myslím, že se jmenuje Jedna rodina, ale... No, nechme se překvapit. Pouze moje domněnka, ano? Uvidíme. A ještě nějaký projekt, o kterém třeba v lepším případě můžete mluvit? Já můžu už o všech mluvit a tohle jsem jenom... Já jsem taková, když slíbím, že něco říkat nebudu na veřejnosti, ne, myslím, že to moje okolí ví, tak to prostě dodržím, tak jako bazální lidský princip, takže to není jako to těžký, za měsíc to můžeme říkat. A jinak můžu mluvit vlastně úplně o čemkoliv, takže nic není tajný, takže... Prozradit? Já nevím, co vás ještě tak zajímá. Třeba nějaký film nebo... Ne. Nebo no, divadlo, víte, třeba, no, o to jsme se ještě nebavili. To je samozřejmě správný, protože já chápu, že... A vy děláte všichni teda filmovou tvorbu? Jo, jste ta obor všichni? Co byste všichni byli spolužáci Tondy, kdyby neměl Bailey? Dobře. Tak chápu, že se bavíte o televizi a o filmu. To je jako přirozené, že vás to víc baví a zajímá a přitahuje. A já samozřejmě pro mě divadlo, vy jste ho říkal v tom úvodu, taky vlastně taky tam i to divadlo. No pro mě divadlo byl, jak jste pochopili od začátku, sen a pokládám to za takovou jako bázi, základ mojí profese, mojí jako vůbec lásky k té profesi. Takže já jsem jako ne členkou, no tak jsem na volné noze, ale jsem součástí týmu Komorního kalichu, což je dříve divadlo v Rytířské a je v ulici v Rytířské. Srdečně zvu na cokoliv byste chtěli přijít, protože myslím, že máme moc hezký klasický jako činoherní tituly. Pěkný věci vám tam teď budu zkoušet asi sedmou věc, mám tam asi šest věcí na repertoáru. A máme letos 10 let výročí, teď 24. října se zmíněným Alešem Hámu. My tam začínali ve dvou hru Frankie a Johnny, což je ostatně film, Al Pacino, Michelle Pfeiffer, abych vám udělala teda paralelu. A to je i divadelní hra a my tu inscenaci teda bude to už skoro dvoustá repríza, nevím těsně, tak to hrajeme celých 10 let s Alešem a tím, že jsme jakoby zakládali, jako byli zakládající v té jako ta divadelní rovině teda toho divadla, tak to mám jako slavnostní představení teď 24. října vlastně tomu výročí divadla. No a pak jdu ještě ve Viole s maminkou, mám představení a jsem se občas dotkla nějakého muzikálu, ale to spíše tak jako po cestě, pro zábavu, ale teda já dělám hlavně klasickou činohru. Já jsem vás měl muzikál. Vy jste viděl co, Mídlovýho prince nebo Miluji tě, ale Mídlovýho prince jste viděl? Prince, na Broadway. A kde to už je díl? To už je dávno. Jsem totiž dlouho nehrála, už jsem to teď nehrála i před covidem. Už to bude, nevím, 4 roky? No, to může být určitě, tak jsem šla za kolegy. Mám ráda Vaška Neckáře, vlastně se mi hrozně těšilo, že můžu zpívat ty jeho písničky, jsou krásné.
A teď ta aktuálně nějaká třeba nová hra, která... Já zkoušet budu v lednu, v únoru novou věc u nás. Jo, a zase se nemůžeme ještě říct, jo, to můžete, nebo... to se jmenuje, to můžete úplně v pohodě, naopak, Za dveřmi kanceláře se to jmenuje, budu v tom hrát. Já, Aleš, jsme taková jako tam, jako takový jádro, střídáme Vašek Kopta, takže různě jako vzájemně jsme v těch hrách na střídačku. Vašek Kopta, jeho žena Simona Vrbická a jeden mladý muž, a to ještě nevím, kdo bude, nějaký mladý herec. Máte zájem? A já mám pocit, že to je obsazený a jenom já jsem sklerotická postarší paní a nevím, jak se jmenuje, se bojím. Já se bojím, že je to jenom takhle lapidární. Bavilo by vás divadlo? Bavilo. To je super. No, já radši jsem tady než tam, jako na té druhé straně. Mm-hmm. To je dobrý. No, to je dobrý. Že? To je dobré vědět. Ale studujete tady tu filmovou tvorbu? Jo. Já to udělám asi nějak... A vy vás budou obsazovat, kolegové, ne? To je nápad. No, to si pamatujte. Ale je to taky nějaká ta jistota a potom, když tak případně daleko jste byla vy. Je to chytrý tah. Je to dobrý. Dělejte to, za čím vám jde srdce. To je jediná rada. Máme jeden online život, tak já nevím, co jiného by nás mělo vést než srdce. To jako... Já ještě k tomu divadlu poslední věc. Tak kdybych teď měl přijít domů a vybrat si nějakou hru, kde vyhrajete, tak kterou byste mi doporučil? Nemůžu říct, kterou máte nejradši, ale kterou to třeba... To nemůžete, já mám všechny rád, abych nešla hrát hru, kterou nemám nejradši. No tak... Vůbec, jako proč bych šla z domova od svého milovaného syna, psa a manžela a hada. Jako, máte proč bych hada? Šla, ano, proč bych šla někam, kde bych nebyla taky v tu chvíli nejradši. To vůbec bych už nedělala, to se stávalo, ale to už bych nedělala. Ale ne, já hraju vždycky ty hry, hraju moc ráda. Já bych se zase zeptala vás, jaký máte rád žánr, protože to je hrozně důležitý. Jo? My máme, teď jsme to řešili, nějaký zadaný představení pro firmu a oni jako něco měli vidět hru na útěku, kterou hraju s maminkou, což je... jako všecko je to udělané tak, že se bavíte, že se smějete, ale hra na útěku má ještě spoustu dalších rovin a vrstev současně. Je to takový žánr, že nabízí jako tu škálu, tu plejádu žánrovou má vlastně větší. Není to ani vůbec to není bulvární komedie a není to čisto crazy komedie, ani to není žánrově komedie. Je to jako toho víc vlastně. Není to samozřejmě vůbec drama, to taky ne, není to tragédie, ale prostě je tam těch rovin víc. A ta firma si musela vybrat jiné představení a volali mi a vybrali si jiné, vybrali si Úhlavní přátelé a říkali mi, no ale je to jako stejně dobrý a já říkám, no my jsme divadlo, který se snaží odevzdávat každý to představení ve stejné kvalitě, to znamená oslovíme co nejlepšího režiséra, obsadí se co nejlepší tým, všichni jako tu profesi děláme nějakým způsobem, pokládáte ji u představení na útěku za dobrou, já nebudu hrát jinak v tom druhém představení, ani moji kolegové. Říkám, no ale jsme jako ve francouzský bulvární komedii, to je žánr úplně jiný. To je jako úplně jiný rytmus, úplně jiný, to je jak kdybych jako, jestli budu pít pivo nebo šampaňský, jako nebo čaj, jestli si dám tak jako zelený a budu meditovat u zeleného mátového čaje, nebo si dám šáňo, no tak to jsou dva úplně rozdílný jako moky a oba můžou být významně kvalitní. Tak jde o to, co chcete pít, co chcete nalejt. Jako. Jo, takže vlastně to, co byste chtěl nalejt. No. Komedii. No. Ale vy ty máte různý ty. No, tak. No, že myslím, jako u všech se ti lidé baví. To jako musím říct, tak že to divadlo jako nabízí, protože to je nutný. Jako dneska myslím, že ti lidé se chtějí bavit. Takže spíš my hledáme to, aby se bavili a současně, abychom tam my podsunuli i ty jiné roviny. Že se nemusíme bavit úplně jenom jako takhle, ale jako se vším. Tak je balíček. Nějak pročtu. Takže třeba, takže vlastně jako cokoliv, no. Na útěku hezký, jako to mám hodně ráda s tou maminou, to jsme dvě. Čas pod psa je výborný, že jsme tam tři. Jako je to dobrý téma, koho by bavilo to téma, vždycky si přečtěte tu synopsi. To jsou takové tři holky, co se neznají, tři ženy, co se neznají, soudobí. Každá jiná uvíznou ráno v baru, ve Francii, v baru prostě. No a dostanou se ven až druhý den ráno. Takže toho jako hodně stihnou za těch 24 hodin. Takže například třeba tohle. A to je jako fakt zábavný jako pro lidi. A současně to má taky jiný roviny. Pak můj nejlepší kamarád, teda opět Aleš Háma, úplně excelující, to je v podstatě o člověkovi, který se zamotá do lži. A je to jako sledujeme to, jak se někdo uvaří ve svý vlastní lži, ale úplně jako že ad absurdum do mrtě. Prostě vlastně rozehraná situace. No a Úhlavní přátelé zase, když byste slyšel, že vás dva kamarádi pomlouvají. Šli bych k vám zrovna na návštěvu a vy byste je nechal dojít a dal byste jim to sežrat a neřekl jim, že jste to slyšel.
Takže co jako vlastně situační komedie, co by bylo, kdyby jste slyšeli, že vás někdo pomlouvá a chtěli ho v tom vymáchat až teda do dna. Jo, a zase to něco ukazuje, protože jako dobrá, takže jako taky jako fajn hra. No, takže záleží. Já musím to nepřehlídnu s tím hadem. Hada. No, máme kraj tu královskou, to jo, máte ráda hady. Když se dáte na krk takhle hada, dochází to. To znají vaši rodiče, vy to tak jednou poznáte. To dělají děti. Mamíko, koukni hada, bych chtěl morče, můžeme mít rybičky. No a vy potom podle toho buď vylejváte vodu, nebo dáváte myši hadovi, venčíte. Podle toho, morče, podle toho, kde podlehnete, to potom děláte. Protože to je všechno. Tou prosbou to začíná i končí. Tak je to na vás, ale máme, jsem postavila krásný, nechala postavit od truhláře krásný terárium. A fakt vypadá jako nádherný, že ten had jako má jako větve a na něm třeba visí a je to jako designově fakt hezký. To je jako po každý jiný živý obraz. A je to takový nenáročný zvíře. Jo, to. To je jednou za šest, jednu dvě myšky hodíte. Jo, živý. Ještě. Živý, protože to je jedno z mála těchto zvířat, které má jako právo jako ten put toho lovení vlastně jako naplnit, takže ten akt toho. Krmíte? Že krmím. Ano, já krmím. Ne? Já krmím, já čistím, já tak no. Já. Ale mě to nevadí, já musím říct, že to je zajímavý jev přírodní, jako pro mě to byl zajímavý zážitek, neznala jsem to, neměla jsem nikdy hada, nekrmila jsem, ale jako na rozdíl od lidí, jak my jíme a chováme se ke zvířatům, tak ten had ten akt vykoná poměrně tiše, čistě, jemně. Jako rozhodně to nevypadá jako krvelačná vražda a požírání mrtvoly. Je to prostě úplně taková jako tichá, rychlá příroda. Je to vlastně to není vůbec jako děsivý. A on jako fakt něco jíst musí a není vegetarián, takže jakoby... Tak myška to ještě jde, že jo? No, to vlastně jako s jogurtem nepochodím, opravdu. Fakt ne. Tak já vám děkuju moc, kde jste dneska přišla. Já vám moc děkuji za pozvání a za opravdu hrozně hezký otázky. To si zachovejte, že se takhle hezky ptáte jinak než všichni ty venku novináři. Ne všichni, ale někteří se ptají furt tak hrozně únavně a vy se ptáte moc hezky. Jaká je nejčastější otázka? Těch je hrozně moc. Ne, ty právě nebudem říkat, protože to dneska nezazněla. Jo, a já jsem za to tak vděčná. Fakt to děláte moc hezky, tak já vám držím palce. Ukončíme v nejlepším. Ukončíme to úplně takhle v nejlepším. Dámy a pánové, Tereza Kosková. Děkuju. Děkuju, jste báječní. Já vám děkuju, že jste dneska přišli. Děkuju samozřejmě divákům, který nás, já to trošku pozvednu, řeknu, kteří nás sledují u televizních obrazovek. Myslíte, že jako v dnešní době jsme to pozvedli, nejsou všichni ne. Na YouTube? Já nevím. Jako od nás, že to není třeba na mobilu, ale to přímo na televizi jo, a takhle. Jo, dobře. Jako tak dobře, tak na plazmě. Jo. V genech, ano. Tak děkuju, moc krát vážíme si toho. A samozřejmě velký potlesk patří hlavně vám, protože nebýt vás tak... Co bychom tady dělali dneska asi, že jo, jako co si budeme. Já bych vás vzala do divadla, kdyby nikdo nepřišel. Hrajete dneska? Dneska nehraju. No, máte volno. No, ale si tady hraju čas podpsat, kdybyste chtěli přijít. Jestli to ještě lístky. Tak má... těch holkách v tom baru, holky, kdybyste chtěli. Tak to by totiž dobrý, že my se tam poměrně nestydíme dělat to, co by normálně jiný ženský nepřiznali, tak my to klidně přiznáme. Takže se to většinou líbí i klukům. Máte tip na zítra. Tereza Kosková. Mějte se krásně.